Zázemí je v Jedovnici, na Olšovci, kde se taky uvidíme tuším koncem července nebo v druhé půlce července na závodě Olšovec Open, takže vás tam samozřejmě taky zveme. Další závod, který se týká dračí hodí a který bude tady na Brněnské přehradě 25. června. To jsou stejně, to zvadnutí dopilujeme, to bude dobrý. Takže budeme rádi za každou posádku navíc. Jste ještě o tom závodu neslyšeli. Podrobnosti samozřejmě na torsen.sport.cz s dvěma Je to zvládne.
Bylo to způsobeno pokyn organizačním pokynem. Takže Vranovická. Jste Vranovická, ano, já to vím. Nechávám si to vytetovat. Ano, přesně, na ten druhý úd. We'll be right back.
never hurt no one. You always tell yourself the best is yet to come. No matter how things look, how bad it all may seem, you always stand your ground and live by your means. You rub your hands to the bone, but you don't complain. You never push up front just for your personal gain. This goes out to all the zeros, to my personal heroes, all the losers and zeros. You're my personal heroes. This goes out to all the zeros, to my personal heroes, all the losers and zeros. You're my personal heroes. Prosíme Tomáše Dvořáka, jestli se chce svést a zvou. Kormidlo vlastně slovenské rutinu, jestli se jako nemýlím, smíchanému, ano. Co říkáš na to, že pořád mění o něm to své jméno, oni neznají vlastně, že to je rozpolcená identita, jestli se nepletu. Deváté místo v pořadí čtvrtí Draci Spríglu 50,75, třetí Vrahovická sací jednotka Mix 50,24, druhé místo Kaprňáci 50,12 a na prvním místě Neumělý Spinning
Weekend Fitness Dragons 30-49. Jede se v finále, dva kategorie, sport na 200 metrů.